odpružená Alma, tak by se dal krátce charakterizovat karbonový závodní rám OIS z dílny španělské značky Orbea. 85 mm zdvihu zadní stavby je tak akorát, aby kolo dokázalo pomoci v rozbitém terénu a přitom nějak neovlivňovalo jezdcův výkon. Orbea OIS je důkazem, že i 85 mm, pokud je odpružení dostatečně komfortní, zcela stačí. Možnost přitvrdit tlumič Fox RP23 do prakticky nehybného stavu pak zvyšuje využitelnost kola pro závodní nasazení. Ve třetím nejtvrdším režimu systému pro pedál se totiž tlumič skoro ani nehne. Vstupní model OIS Carbon 03 za necelých 90 000 korun je osazen komponenty střední a vyšší řady. Hmotnost kola ve velikosti L 11,5 kg je váha zcela odpovídající této cenové relaci a velikosti rámu. Systém s tlumičem za sedlovou trubkou díky kratším horním spěrám ušetří několik desítek gramů, další váhovou úsporou pak má na svědomí pružné provedení spoje zadní stavby se středovým pouzdrem pojmenované UFO. Monokokový rám z materiálu Orbea Carbon Silver, jenž poskytuje ideální kompromis mezi tuhostí a schopností absorbovat rázy terénu, je kompletně vyroben ve Španělsku. Z Duralu jsou vyrobeny pouze patky a úchyt mechanismu přepákování tlumiče. Spodní trubka využívá podobně jako i rámy Alma a Okam specifické prohnutí downtube patent, které má kromě designového ozvláštění rámu hlavně za úkol výrazným rozšířením navýšit celkovou tuhost této partie. A ta je skutečně na vysoké úrovni, navíc ve spojení s plochou a dostatečně širokou podkovou planžety dodává kolu precizní vedení. Vždyť UFO kombinuje nízkou váhu, výtečnou akceleraci a přitom vysokou citlivost, což jsou požadavky na ideální cross country kolo. Díky čepům, umístěným nízko před patkami, nemá tak řetězu vliv na pohupování tlumiče. K tomu dochází pouze pod tíhou jezdce při šlapání. Akcelerace je ohromující. Není také divu, vždyť OIS je dítětem nejlepšího jezdce světa Juliana Absolona. Trošku překvapí nižší obratnost v technických zatáčkách, daná delší zadní stavbou. Točivost přední části je však zcela v intencích cross country, navíc podpořená ještě vlaštovkami. Delší stavba se naopak ideálně projeví v táhlých prudkých kopcích, kdy odlepit přední kolo od země musí jezdec sám chtít, jinak předek zcela jistě kopíruje terén. Také ve sjezdech se výše položená řídítka a delší stavba projeví vyšším klidem kola. Prostě ideál na náročnější cross country závody i dlouhé maratony, kdy se střídají těžké pasáže s prudkými výjezdy i nekonečnými přejezdy po rovinách. To vše Orbea OIS zvládne s bravurou a jezdci dopřeje kvalitní zážitek z jízdy.